Napít. Daj mu napít. Daj mu napít. Ja Už se- došel majster, pozor na to. To je frajer. Kuko. Ne. Smíkle, pojď sem. Ukáž Adidas, pojď. Ukáž som na boty chlapci. Ešte daj mu napít, Kuko. Zaber mu to, Kuko. Smíkle. Nesedel si do toho košu. Pojď sem, Smíkle. Ja už som mu dal 50 centů. Ráno spáček dal do huby a potom vyplul. Díky, odkud má peníze, keď tam furt stojí? Slám. Ty mám horálku, ona mu jde. Slámku. On nějak reper mi. A dali mu slámku. Hej, ti chci Smíkle, O. Smíkle, Hek. Smíkle, pojď sem. Do koša si sedni. Ešte si to nespravil. My sme nedali, my sme natáčali. Poď, dávaj znovu. Daj tam hlavu. Hej, ale už ti nedám peníze. Už mal vieš uvačky ako folu, ty? Áno. Daj tam hlavu. No, sedni si tam. Ne, sedni si tam iba. Ja. Podlož si to a sedni si tam, ne? Ty bys neměl chleba, ty bys měl všetky. No, Smíkle. No, kde máš prsten? Ne, to! Ukáž nám, co víš, no. Ukáž. Pojď sem, ukáž nám to. Oblíží. Slyším? Poradně. Poradně, no. Nadýchni se, tak poradně. Co, kam má jít? Kam má jít? No, pověď něco. Pojď sem. More. Díky. Opluj ho. Opluj ho. Ježiš, zhruba. Smíkle, že si tam hráš, však nemůžu do kol. No, to Taká. Ne, umím. ty goveda, jde do... Dáš do prostředky Viliska, hej? Jo, Hej, reper. chceš žuvačku? Nejste už, tam nedám nic. Ale dej, Kuku. Nemáš batra. More. Hej, Odkud má koloběžku? Kaka mu dal. Do? Kaka dal. Ale. ja som keď sa holím. Ano, Smígle, ty se aj holíš? A proč ne? Hej, Igor. Co? Co má jít? Co? Hej, Smíklo, volíš si nohy? Však jemu, on má Volíš si plese nohy? na A pata. ty? Ja ne, Ani já. Já mám povedal hovej si nohy a... Smíkle, máš doma žiletky? a tam si holí. Ano. Čeho? Čeho si holí? Ja som čul, že si ráda si holí. Hej, Smíkle, čo si holí? Smígle, a ty si je honíš? O? Nahaj ma. Aj co kúkáš? Áno. Táto a tam si honí. Hej, Táto Adam. Ne, tvoj táto si honí. No, táto Adam, poď. Smíkle. YouTube to jistý. Hej, ako tam dáte Smíkl, debil? Smíkle, ako zvadný levá. Malo lebáre, Hviezda Smígle. malý lep. On keď je tu trepne. Smígle, pomlčka, hviezda malých levá. Daj tam Tom. Ty dáš dom? Ale Kuko, A proč jdeš dom? Aj, A ještě se musíš usmít. Hej, Pojď sem, Smígle, pojď sem. Usmej Smígle, sa. Smígle. Hej, ty si chceš žuvačku, že? Chceš žuvačku, ne? Smígle, pojď, ještě se usmej. Alex,
Daj mu zlatú. Čo natáčame neho? Poď sem. Chceš pacantu? Hej, Kuko. Ale prosím ťa, tu zavíra květ. Nemá Taký to nedá smík. To je keď ťa sám ovalí smradem. Konec. Kde je smík? Ne? Patrik, mágiou smrad. To je keď ovalí smradem. Natáčaj na mňa. To je keď ovalí smradem do fotek. Smíkle, daj mu Ale facku. špáca by ste Smíkle, daj mu facku. Takaj. Čakaj. Hej, Kuko, poď sem, ty si zlatú, ne? No daj mu, daj mu. Dej tam tá opica. To je pohárek malý. To je malý pohárek. Áno, to je. Poňaj. Hoď to poňa. Pozor, ne... Skáže To práš. je umelý, ne? Áno, no. A on tu slomil. Napí sa, hej. Napíš sa, no. Daj si trošku. Daj Máš? si trošku. No, hoď to. Smíkle. Daj si trošku. Nemáš na to, ty hnila. Nesmieš sa, ty hnila. Smíkle, tak mu daj. Hnila, intikárske hovedo. Smíkle. Nezačínaj zlý. No, smíkle. No, vráťte, budu dát, Kuko. Smíku bude bitke, Kuko, byl ty brata. No, máš. Ale nemáš na tom, no daj už Volkswagenu. Obrý si. Rollens. On bude po této bitke. Áno. Smígl je pán. O, To je pán malý nefár. Pampalíny. a Smígl nechcel s jídom. To je hurvítek. Frajer. A ty ostatné dopy, ne? Levky. Dobre to je. Hej, daj si z toho ono, relax. Poďme, relax. Hej, Fiša. Hej, hej. Čekaj. Taká kopačka. Ukáž mu, aké máš boty, ne? Co povedal? Ide to, co máš za boty? Taká kopačka. On má Adidas je chlap. No ne. Áno. To si načali nás tým potom. Porad. Ticho. Kuko nám A tu ukazoval. jedna šťúrka taká, druhá taká. Smíkle nám ukazoval Adidas, ty kokos. Čím víc pásku, tým víc Adidas. Ďalej. Kde je Kuko? Ukaž ti Adidas. Ale Kuko, no ukaž ti Nike, no. No, ukaži. Uťo. Overej. Uťo. No. Zaspívaj něco. Hej, Kuko, není našel. Co to spravil? Tomáš, ešte raz. To je podá, aby Smíkl si kývil. Daj mu Smíkle. Hej, Tomáš, prevalíš tempo do Smíkl. No Smíkle, no piče, to sa bolí. Starý, hej. Smígle. Ešte prdnú, dobre to okej. Smíkle, daj mu. Hej, Adidas. Adidas, hej. Nechaj ho, Tomáš. Masáž! Piňo! Daj mu Smíkle. Ujon! Ujon. To bylo na půle. Slepačí hybuja. Ano, já ujon. A tam je... Hej, Smíkla, už šous někdy kroky? Neberte popelník, ho to pojde. jakou to má slinu, he? Mu vysí z rukáva. Fuj. Smígle, dobre To na spravil. rakovinu. Ty rakovino. Dostane plesnívku, ne na rakovinu. Tak Smíkl už má. Někdo daj mu. Lesná bota.